Takže tohle to je nůž Victorinox Forester One Hand. Nůž má střenku z rozdílných materiálů, tady ty černý jsou jakoby vystouplí z měkčí gumy, že ten nůž neklouže. Jo, to červený klouže, černý je klouže. Jednou rukou otevíratelná čepel s soupkatým ostřem. Ta čepel ještěná pojistkou Linerlock. Dá potom pelka na dřevo. Otvírák na lahve s velkým plochým šroubovákem. Tady to celý taky k tomu ještění pojistkou. A otvírák na konzervy s malým šroubovákem. Na hřbetě nože potom máme vývrtku a šídlo. Takže tohle je nůž Victorinox Forester One Hand. Momentálně se dá u nás koupit i tahle ta limitová edice, která se doveze jednou za čas k nám do České republiky. Kromě toho, že má klasické střenky, v nichž teda je zakomponovaný pinzeta a párátko, tak kromě toho ještě ta čepel nemá zoubky, je s hladkým ostřem. Takže takovýhle dva kousky Victorinox Forester One Hand.